nečekala jsem to. Držím palce klukům a doufám, že ještě někdy se tam jako dostaneme. Skvělý, rozhodně. Teďka po koncertě jsem se tam prošel a dokonce se mě ptali na jméno, protože mě zapomněli představit. No a dopadlo to skvěle, myslím, že fakt skvěle. Tohle byla píseň, která se jmenuje Na konci světa.